Krásný středeční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo a jdeme na to. Přátelé, začneme v Polsku, protože tam to vypadá na puč normálně. To předávání moci je teda opravdu velmi komplikované a to ještě říkám tak jako nadneseně, protože tam se dějí takové věci, že to člověk úplně žasne. Dneska se tam například u prezidenta zatýkalo a je to v podstatě nějaký práh ústavní krize, takhle bych to nazval a vůbec to nevypadá dobře. Ono se také jako není moc čemu divit, protože se tam vrátil poměrně dost triumfálně Donald Tusk a některé ty věci, co dělá, tak docela jako koukám. Jo? Říkal jsem si, že to jde určitě i jinak, ale ta nevraživost je tam obrovská a samozřejmě, že každý z nás předpokládal už po tom jmenování, i když teda vítěze, ale vítěze poraženého, který nedal většinu premiérem, tak bylo jasné, že je liché, protože ta v úvozovkách opozice měla většinu. Jo. Takže bylo jasné, že to jenom je prodloužení toho, co stejně přijde. Všimněte si, že to teď není zdaleka jediná evropská země, kde se tohleto děje. Po nedávných volbách v Nizozemí, tak tam se ta vláda taky skládá dost jako zvláštním způsobem, protože nikdo nechce ty ultrapravičáky, to jsou ty nálepky, že jo, který prostě dávají ta média ráda velice. A teď udělají všechno pro to, aby se tam pokud možno nedostali. Ve Francii, to jsme si říkali včera, a ono to takhle jako teď bude postupně ve všech státech Unie, protože lidé už toho mají plné zuby. Já si troufám tvrdit, že pokud například v Německu kancléř Scholz nedá demisi, tak ta vláda padne komplet celá. To znamená, tam budou skutečně předčasné volby, já bych to Němcům moc přál, ale ještě více bych to přál nám, takže půjdeme teď k nám, přátelé, protože u nás dneska zasedá ústavní soud a rozhoduje se o důchodech. To jsme věděli, ten den D přišel a musím teda říct, že Baxa si to jako předseda ústavního soudu v této nové roli velmi užívá. A glosuje tam ty jednotlivé řečníky, ať ze strany opozice, koalice. Hned je usměrnil, že tady nejsou v poslanecké sněmovně, tím to vlastně jako rozjel. A oni docela koukali, nečekali to, že to bude mít takovýhle spád, si myslím. A dneska jsem dostal spoustu dotazů, co si o tom myslím, jak to dopadne. Přátelé, nemám křišťálovou kouli, ale troufám si tvrdit, že pokud ten soud bude opravdu nestranný, tak by to měl přiznat. Marian Jurečka na to reagoval slovy, že bychom přišli, nevím kdo teda, jako o 400 miliard korun a že to bylo naprosto nezbytné. Proto se k tomu vyjadřují i odborníci z NERVu a tak dále. A já říkám, jestliže máme na to vyzbrojovat zemi zaslíbenou, posílat neustále někam peníze a pořád se někde do něčeho cpát, tak v prvé řadě musíme mít na zajištění našich seniorů, kteří tuto zemi vybudovali. To přece možná pro někoho z vás bude znít až trošku jako bolševicky, protože i takovou nálepku už jsem dostal, což je velmi vtipné, zrovna jako u mě, ale dobře, já to přijímám, jsem úplně klidný, ale to tak já vidím. To znamená, není prostě možné, abychom utráceli peníze někde jinde a vlastní dvorek měli v nepořádku. Jo? Takže já jsem jako zásadně proti tomu. Abych to, přátelé, trošku odlehčil, musím říct, že mi přišel nádherný dopis. Já nebudu toho člověka jmenovat, ale hned pochopíte, proč to dávám do zpráv. Vážená paní starostko, děkuji za připomenutí platby poplatku za psa. Bohužel nadále již nemohu tento poplatek hradit, jelikož můj pes prochází krizí identity a necítí se být nadále psem, nýbrž kočkou. Pokud by došlo k nápravě v jeho psychice, opět se k platbě přihlásím. Pevně věřím, že jeden
poblázněný savec nenaruší chod obce ve smyslu krácení obecního rozpočtu a že můj pes nevnese do své krize osobnosti i ostatní domácí zvířata, se kterými své problémy konzultuje přes plot. Děkuji za pochopení, s pozdravem RH. Nádherný. Jako, to je opravdu nádherný. Takhle se to má dělat. To je prostě boží. To jsem říkal, to vám musím přečíst. Když jsme teda teď u nás, jo, tak chudnutí udělalo z České republiky stát ve slevě. Politici si s tím nevědí rady a Pětr Fialovič, jakožto ukrajinský premiér, rezignoval v polovině svého mandátu na vládnutí v podstatě. To jenom tak jako doplňuji. A dneska po dlouhé době jsme byli v obchodě v České republice a to už není nějak úsměvný. Jo. To prostě za prvé ty ceny jedno halíře, které vůbec nemáme, to je samozřejmě dáno tou sazbou DPH. Ale z 15 na 12%. Ale hlavně teda ta míra té ceny. Jako to je neskutečný, jak je tady draho. A na to teda bych mohl rovnou navázat s další zprávou, že dneska naši jako skvělí redaktoři někteří z mainstreamu prohlásili, že se Robert Fico inspiroval u Putina a ty schůzky, které nahrává a dává na internet, tak, že takhle se přesně chová Putin. A to se týká třeba těch potravin. Tak to mě rozesmálo, že tohleto oni dají do kontextu, když Robert Fico chce, aby ty ceny nebyly takto rozdílné naproti sousedům, jako jsme my. A dával tam příklad třeba sýr Ajdám, 61% je dražší na Slovensku. To je prostě naprosto brutální. A když si vezmeme, jak Slovensko utrpělo při přijetí eura a vstupu do eurozóny, bylo vlastně rázem nejchudším státem eurozóny určitě a jedním z nejchudších států Evropské unie, tak vlastně kdo jiný teda už by to měl řešit než vláda, premiér té země? To se ptám, přátelé, napište mi, jak to vidíte vy, třeba na to koukám blbě, jo. Ale já si prostě myslím, že jestliže někdo už je nenažraný, tak je prostě potřeba říct, ale podívej se, takhle to jako nejde. A nebo teda to musí bojkotovat lidé. Jenomže bohužel ta síla, kterou bychom mohli mít na tyhle ty věci, tak ji plýtváme v nějakých zbytečných diskuzích kolikrát, kde se přeme o úplnou maličkost a tyhle ty podstatné věci nám unikají a politici toho využívají a smějí se. Tak, vláda tvrdí, že miliardy, které měla státu od 6 největších bank přinést daň z mimořádných zisků, o tom jsme tady xkrát hovořili, ale nakonec nepřinesla, nechali bankovní domy lidem. To je fakt výborný tohleto. Údajně v podobě vysokých sazeb na spořících účtech. Jenomže ty se loni prakticky nehýbaly. To je lež jako věž. A už by ta vláda opravdu mohla přestat lhát a na rovinu prostě říct, že na to nemají, na to vládnutí. A předat to nějakým schopnějším lidem, nikoli všeho schopným, protože to, co předvádí, je neuvěřitelné. A poslední zpráva, přátelé, tak to je ta smutná zpráva, co se stalo v Olomouci, kde se upálil ten mladík z Umprumky a ten zanechal dopis a v tom dopise, zanechal ho babičce, sdělil, že už v tomto světě, tak jak je nastaven, nechce žít. A to je věc, která mě děsí. To znamená, nikdy není tak strašně, aby nemohlo být ještě hůře, to za prvé, a za druhé se všechny tyhle ty věci dají řešit. Takže je třeba, abychom spolu komunikovali, abychom si navzájem pomáhali, to je dost důležitá věc, říkám to tady vždycky, a vždycky se dá všechno vyřešit. Jako určitě páchat sebevraždu kvůli vládě nebo tomu, že se mi něco tuhle tu chvíli nelíbí, není žádným řešením. Přátelé, já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera, ať se vám všem moc daří a mějte se všichni krásně.